Dobrý večer, je tu další vydání pořadu Co na to ministr. Třikrát do měsíce, vždy ve středu v 21 hodin vám nabízíme názory šéfů rezortů. Jak si vedou, co považují za své priority a jak zařídí, aby právě jim svěřené ministerstvo vzkvétalo. Dnes se ale nebudu ptát na ministerstvo, budu se ptát na poslaneckou sněmovnu, protože mým hostem je Markéta Pekarová Adamová, šéfka poslanecké sněmovny. Dobrý večer. Dobrý večer a díky za pozvání. A přidám, že jste předsedkyně TOP 09. A když dovolíte, začneme shrnutím. Shrneme si výsledky i dojmy z eurovoleb. Petře Převrátile, dobrý večer. Dobrý večer, ano, máme za sebou volby do Evropského parlamentu s rekordní volební účastí, je nutno doplnit 36,45%. Taková byla volební účast. Hnutí nebo koalice Spolu se obávala, že při tak velké účasti nebude úspěšná. Nakonec se ukázalo, že to až takový propadák nebyl. Ale pojďme nejdříve k vítězi. Hnutí ANO získalo 7 mandátů, oproti roku 2019 si o jeden polepšilo. Koalice Spolu 6 mandátů, 2 ztratila, přestože před těmi 5 lety kandidovalo ODS, KDU ČSL i TOP 09 samostatně. Když to vezmeme součtem, tak 2 ztratilo. Přísaha a motoristé, to byl nový subjekt, tedy 2 mandáty, o 2 samozřejmě více. Poté Stačilo na 4. místě, získalo 2 mandáty, tedy o 1 více než před 5 lety. Starostové také 2 mandáty, opět si o 1 polepšili. SPD a Trikolora, ti 1 mandát naopak ztratili a nejhůře skončili Piráti, ti o 2 mandáty přišli, získali tedy pouze 1 mandát. Europoslanci, o těch je tedy jasno a teď se bude hrát o českého eurokomisaře. Ve hře jsou hned 3 jména, možná 2, za hnutí STAN, Danuše Nerudová a Josef Síkela. A protože tady máme právě šéfku poslanecké sněmovny Markétu Pekarovou Adamovou, tak si pojďme ukázat, jak ona reagovala na možnou kandidaturu Danuše Nerudové. K získání silného portfolia je nutné přijít s politicky zkušeným kandidátem či kandidátkou, tedy osobností, která má za sebou reálně výkon nějaké vysoké politické funkce. To o paní Nerudové ve vší úctě k jejímu doposavadnímu působení neplatí, pokud se neschováme za tvrzení, že rektorka univerzity dělá svého druhu politiku. Máme teď možnost se podívat také na názor Danuše Nerudové. K výpadům TOP 09 mohu říct jediné. Moje nejen akademická kariéra prošla důkladným a velmi detailním hodnocením už v prezidentské volbě. Ani to neodradilo paní předsedkyni Markétu Pekarovou Adamovou a další členy této strany, aby mi vehementně nabízeli být jedničkou na jejich kandidátce. Jestli tomu tak skutečně bylo, na to se paní Pekarové Adamové samozřejmě zeptáme. Děkuju, ale začnu trochu jinak. Paní předsedkyně, je pozoruhodné, že vypadá to, že se nějak změnil zásadně váš vztah k Danuši Nerudové. Ptám se, čím si to zasloužilo. Jak když to srovnáte ty 2 výroky, tak je to trošku jeden o voze a druhý o koze, protože já hovořím o postu eurokomisařky a paní Nerudová to považuje za útok. Já myslím, že bychom neměli být takto přecitlivělí, protože zkrátka je to jenom hodnocení jejich šancí a je to pravdivé konstatování z mé strany, že nemá politické zkušenosti. Teď je začne nabývat, ona doposud vlastně jenom kandidovala, teď se stala europoslankyní, já jí k tomu samozřejmě blahopřeji, ale něco jiného je být členem parlamentu a něco jiného je být členem Evropské komise. To znamená na tom, že jste si vybrali za europoslankyni, byste trvala, ale asi byste ji nenavrhli na eurokomisi. Ano, a já jsem jí tehdy opravdu nabízela tu možnost kandidovat společně s námi, s tím, že to byla kandidatura do Evropského parlamentu. To, že ona sama evidentně to vnímá jenom jako určitý stupínek k tomu, aby mohla být spíše členkou Evropské komise, tedy eurokomisařskou za Českou republiku. A to už samotná nabídka z mé strany nikdy nebyla, nemohla být. A ani teď tedy si nemyslím, že je ona z těch navrhovaných tou nejlepší možnou volbou. Myslíte, že se jí to podaří? Tak samozřejmě, že na to asi sází i z hlediska toho, že určitý kalkul může být i z hnutí STAN ten, že může být určitý moment kritériem nejenom, jaké máte zkušenosti, jakou nabízíte kompetenci, ale také, jakého jste pohlaví. A tohle to si myslím, že je trošičku kalkul ze strany STANu, protože ano, paní současná šéfka komise, která zřejmě, pokud všechno dopadne tak, jak předpokládám,
bude i nadále šéfkou komise, tedy Ursula von der Leyen, tak může mít i takovýto požadavek, to znamená, aby tam bylo třeba paritní zastoupení žen a mužů, ale z české pozice, z české vlastně perspektivy. My bychom měli usilovat zejména o to, abychom měli silné portfolio s hospodářskou nebo ekonomickou, v ekonomické nebo hospodářské oblasti. To je společným cílem vlády, tak to vyjednává i pan premiér a vyjednává už delší čas, takže to je naším cílem a proto je nutné přijít s politicky zkušeným kandidátem někoho, kdo už byl třeba ministrem, protože i když se podíváte na ty kandidáty z jiných zemí, to jsou silné váhy, to jsou často bývalí premiéři, bývalí ministři. A tady je Josef Síkela, to je ten druhý, koho navrhuje hnutí STAN, respektive nevím, jestli druhý, je to ten muž, kterého navrhuje hnutí STAN. Vaši ministři na vládě budou hlasovat pro Josefa Síkelu, doporučíte jim to? My jsme se o tom už bavili a bavili jsme se o tom, že v rámci těch jmen, která teď byla navržena hnutím STAN, je pro nás Josef Síkel určitě tím silnějším. Co Marcel Kolejo, musím se zeptat. Víte, mě tady na tom mrzí, že se nejsou schopni dohodnout kolegové z Pirátů a STANu sami mezi sebou nejdříve, protože působili jako koalice, vyjednávali na začátku jako koalice a tady tato dohoda padla právě v době, kdy my jsme jako koalice spolu jednali s koalicí PirSTAN. A teď se nejsou schopni ani mezi sebou sejít a říct si, tak my máme takovou tu představu, my máme jinou a ujednotit se v tom. To mě trošku přijde alibistické, že my to vlastně máme jako koalice spolu rozhodnout za ně. No a kdybyste si měla vybrat mezi Josefem Síkelou a Marcelem Kolejou, pokud určitě byste měla někoho doporučit. Josef Síkela splňuje to, co jsem říkala na začátku, takže to není vlastně o konkrétních lidech v tuto chvíli. My máme nějaká kritéria, která víme, že hrají roli při tom, když chceme získat silné portfolio. Ta kritéria jsou, že tady musí jít o zkušenou osobnost, která má zkušenosti politické. To já tam podtrhuji, takže žádný útok z mé strany na kohokoliv jiného. Zkrátka paní Nerudová je teprve začne sbírat teďka. A v případě pana Koleje to jsou sice zkušenosti politické z Evropského parlamentu a i ty určitě nejsou zanedbatelné, ale v porovnání s tím, že se jedná o exekutivní funkci a tu tedy u nás tvoří vláda, nebo to jsou členové vlády, tak tam má navrch pan Síkela. Tedy pro vás je favoritem pan Síkela v tuto chvíli. Aleksandr Vondra říká, dostali jsme v eurovolbách lekci. Vnímáte to stejně? Vnímám to tak, že určitě je to po naučení pro nás všechny z vládních stran, ale když bychom se na to měli podívat perspektivou koalice spolu, tak my jsme naplnili z větší části náš volební potenciál. V těch průzkumech těsně před volbami jsme tolik, kolik vlastně nakonec ukázali ty výsledky měli a to při odhadované mnohem nižší účasti. Ono opravdu každé procento účasti nahoru dělá rozdíl a tam tedy u nás dochází k naplnění toho potenciálu. Samozřejmě, že bychom si představovali mít o mandát víc, soupeřit s hnutím ANO o vítězství, bylo by určitě jinak vnímáno, kdybychom třeba nezvítězili, ale třeba byli druzí o procento či dvě, ty 4%, to mě mrzí, ten odstup je větší, než bych si přála. Ale na druhou stranu se stále ukazuje, že jsme jediní, kdo mají možnost porazit hnutí ANO, kdo je jedinou silou a kdo může být tím reálným vyzývatelem hnutí ANO. No, máme tady prapor Stačilo, kdy komunistická europoslankyně Kateřina Konečná slavila a nespokojenost velmi vysoko vynesla i neparlamentní motoristy s přísahou. Obě ta uskupení postavila svůj úspěch na zdrcující kritice této vlády. O čem to vypovídá? Co je to pro vás za vzkaz? Mimochodem podotýkám, že oni dva dohromady mají bez 800 20%, koalice spolu 22,27. Takhle bych to nesčítala, protože tam jsou určitě i jiné důvody, které hrály roli. Já myslím, že u zejména motoristů se jednalo o jedno jediné velmi silně akcentované téma, zákaz spalovacích motorů, respektive výroby aut, ne prodeje. To se často u nás zaměňuje. Lidé mají strach, že v určitém roce už si nebudou moci koupit takové auto ani jako ojetinu, nebo nebudou moci provozovat to svoje. Tak to chci uvést na pravou míru. A tady se dost často totiž právě jako manipuluje s těmi fakty a argumentuje se nepravdivě. Ale tady to bylo určitě jako jedním z těch jejich témat a také určitý možná určité charisma. Já ho tam úplně nevidím, ale pro některé tam určitě může být od pana Turka a určitá snaha se identifikovat s jeho životním stylem. Tohle to jsou věci, které mohly sehrát tu roli.
roli i podle analytiků. Tedy pro vás to není vzkaz, že to hrát roli máte dělat jinak. Tak velkou. Pro nás je určitě důležité pokračovat v těch krocích, které děláme k tomu, aby se v České republice lidem žilo dobře, aby byla nižší inflace, což se daří, aby se zvedaly reálné mzdy, což se daří, aby rostla ekonomika, což se začíná pomalu také dařit, abychom ozdravovali veřejné finance, což se nám daří, byť třeba TOP 09 by se představovala rychlejší tempo, abychom reformovali všechny oblasti, které můžeme, což činíme. Koalice Spolu tak činí. Oblast důchodů, reforma penzí jde za koalicí Spolu, stejně tak jako reforma sociálního systému, dávkového systému za naší koalicí. Stejně tak vize pro zdravotnictví, opět to jde za koalicí Spolu. Takže my jako koalice Spolu určitě v tomto směru činíme, co jsme slíbili. A když jsme u koalice Spolu po těch evropských volbách, se vlastně rozpadla pro Evropu, protože všichni ti europoslanci se vydají jiným směrem. Tak vydají se jiným tak směrem. Jak doposud, tam tak se tedy pokračují čistě účelová koalice Spolu to byla pro ty volby. To byste mohla říct o každé koalice, třeba i o koalice Stačilo, nebo koalice Motoristů. To bych taky řekla, ale teď jste zrovna vy. Podobně všichni ostatní říkali, jak koalice jsou fuj a teď je dělají. A to musím už jenom pousmát. Ale na druhou stranu, my si přece říkáme objektivně a zcela transparentně dopředu lidem, v čem se shodneme. To je ten náš základ, který nás velmi spojuje a v čem ne. A v některých těch věcech se opravdu nespojujeme. Je to ale předem známo i voličům a oni vědí, že no to se neptám, jestli koalici, to je fér, protože fér to bylo názor řečeno, ale jestli to je zkrátka účelová věc. Tak takhle by se dalo nazvat koalice úplně každá, že to plní nějaký účel. Ale za mě je ten účel ten porážet extremisty a populisty. To je ten účel. A to bychom neměli úplně což zapomínat. Se vám povedlo, což nebo nepovedlo? Pojďme koalice Spolu je jediným vyzývatelem hnutí ANO. Platilo to před volbami, platí to i po nich, protože jak vidíme, tak všichni ostatní jsou skutečně daleko za námi a neplatí to o žádné z jiných vládních stran, protože ani Starostové, ani Piráti se prostě nepřehoupli ani k tomu, aby nám koukali na záda. Takže mě to mrzí, mě tohle to nedělá radost, protože samozřejmě chceme určitě uspět v těch sněmovních volbách, které jsou klíčové, a já bych byla velmi ráda, kdybychom v nich uspěli natolik všechny ty strany, které tvoří dnešní koalici vládní, abychom mohli dokončit to, co jsme teď započali, co se ještě nepodaří dokončit v tomto volebním období, v tom příštím, tedy abychom utvořili vládní koalice i za 2 roky.